Měla bys méně přemýšlet a radši něco dělat. Jo, to je ono. Já nejsem drak, pane Majore. Celý život je boxerský ring. Nemůžeš věřit, já o tom něco vím. Ty vzpomínky jsou takový, jaký jsou, ať už byly pozitivní, negativní nebo jakýkoliv jiný, tak se špatně vykládají. Bylo zřejmé, že ona opravdu září něčím andělským. Já budu šéf! Já budu náčelník! Já budu starosta! Tohle je Simon. To běloch. Tobě nic neunikne. A je to tady zas. Miluju tě! Jak se tohle jmenuje? Wasabi. Je to dobrý. Já jsem Eda Yildizová. A tohle je Sarkan Bolat. Ty pocity jsou vzájemné, mladá dámo.